Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Splashe, u věžby z inkoustu z magických olejů. Mám tady připravenou svoji kádinku, ve které mám už nalitý inkoust. Jsou tam dosavadní směsi magických olejů. No a mě dneska přišlo vzít si sebou na pomoc svoje další oleje, které tu mám připravené. A možná tu nějaké použijeme, nebo takhle použijeme další. Aspoň tak mi to chodí. Beru čistě intuitivně. Trošičku promíchám. Já tady cítím návštěvu nějakého starého místa, vám důvěrně známého místa, ale je to nějaké archetypální místo. Je to někde uložené ve vašem srdci, nějaká vzpomínka na místo z dětství zřejmě, kam jste se chtěli vydat, ale to místo je spojené s nějakou touhou. Cítit se bezpečně v místě, kde jsem sám. Je to můj úkryt, může to být nějaký můj bunkr, ale není to doslova do písmene bunkr, abyste mi špatně nerozuměli. Je to místo, které splňuje jak nějaký obřadní účely, tak ale taky tu schopnost se v něm nějak cítit dobře, ať už je to, že tam nikdo není, není k tomu místu přístup a tak. Vidím tady rozličné formy toho místa. Ty formy toho místa se mění a mění se v průběhu vašeho života a teď se ukazuje na potřebu najít znovu takové místo, kde se budu cítit dobře. Takže je to hledání toho místa a je to tady objevování toho místa tím, že vlastně vycházím do krajiny kolem sebe, ale ta krajina je tady v podobě planet. Já navštěvuji vlastně už pro mě hodně vzdálená místa. Je to mimo nějaký každodenní můj pohyb, takže možná potřebuju, já nevím, hodinu nebo 2 hodiny, než na to místo dojdu. To časové rozpětí tam slouží k tomu, abych já se naladil, já se přepojil, abych já se vyčistil, já se uzdravil, já se nějakým způsobem vnitřně proměnil, přenastavil, abych když přijdu do toho místa, jsem věděl, že jsem tam došel. A možná proto je to místo vzdálené, že tou cestou tam k tomu místu se věci mění, přestavují, čistí, hojí, léčí.
A pak to místo samo o sobě je místem, kde mohu v klidu jenom být, kde nemusím nic konkrétního dělat, kde si jenom sednu, lehnu, kde se jenom dívám, medituju. Stane se to pro mě jenom místem mého odpočinku, kde můžu něco dělat a nemusím nic dělat. Je to spojené s nějakým obdobím. Obdobím, které já sleduji, já ho sleduji, jak se proměňuje. Vidím, že se to místo proměňuje, proměňuje se to místo, kde já pobývám. Jinak se mi tam bude v zimě, jinak mi tam bude v létě, jinak mi tam bude na podzim. Vidím, že se to místo proměňuje a já jsem s tím naprosto v souladu. Takže hledám místo pro sebe, kde se cítím dobře. Mně to přijde docela dost užitečné, jako takové místo si pro sebe najít. Vidím, že tam těch možností, jak to místo najít, je mnohem víc, že, nebo takhle, že těch míst je víc a bude záležet na jako osobním nastavení, kam mě to zrovna potáhne, kam zrovna já mám jít. Je to místo odpojení od různorodých energií, které se na mě lepí v průběhu klasického normálního dne. Takže věřím, že na to místo si sice třeba vezmete mobilní telefon, ale vypnete ho tam. A cítím, že tam odpadají nějaké normální klasické koncepty myšlenkové, a pnutí, touhy, přání, to všechno tam mizí, to všechno se tam rozpouští. A vidím to místo různě vysoko položené, že pro někoho to místo bude hodně vysoko, třeba v horách, pro někoho, protože třeba bydlí na horách, jako já, pro někoho to bude místo skutečně nějakého křovíčka, do kterého zaleze, ve kterém bude cítit, že tam je jako sám. Takže to je jako klidně i na úpatí nějakého kopce, že to není nutně spojené s výškou jako takovou, že tam vnímám tu proměnlivost. A vidím tam nutnost nějakých fází, jako projít tím místem v různých fázích měsíce třeba. A cítím tam i pobytí v noci. A cítím tam i ano, pobytí v noci, víc nic tam necítím. Takže v každém případě je to o hledání takového místa pro sebe za účelem nějaké očisty, za účelem sklidnění, za účelem cítit se doma. A vidím teď ještě, když se na to dívám, někoho na lodi, že pro někoho to může být dokonce i to, že vyjede na vodu. Já nevím, jestli ho vidím v lodičce nebo na voru, ale vidím tam ranní takové mlhy. Možné je, že pro někoho to je třeba být na vodní hladině na loďce, jo? Že to nemusí být nutně nějaké místo, kam se zahrabu. A pak tady vidím ještě to ohniště, což mi chodí teď v tuhle chvíli zrovna nebezpečný, když to je takový sucho, ale možná to je nějaký symbolický výjev, jo, že potřebuju se spojit s přírodou, s těma elementárníma jako silama, jako je oheň. Vidím tady totiž ten kouř, který se tak jako vzduchem nese, jak ho rozfoukává vítr. Jo. A vidím v něm tady jako indiánská poselství doslova, jako že vzkazy od indiánů. Tak takhle. A my se uvidíme příště, přátelé. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál.
Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.